Ale vymyslel to Laco, Deči, trumpetista, tak vždycky mi volal a říkal mi, že se nikdy si nespomněl, jak já se jmenuju. Markovič. Tak mi říkal, Jugoš. S kým přijel z Ameriky, Jugoš, pojedeš se mnou do Německa, aby nemusel troubit víc. Všem to jsme nevěděli, kam jedem s Dečím. Kde hrajem? Rozumíš? Neměli jsme lístek ani s adresou nic. No ale vyjeli jsme, že? Začala prostě jazzová válka. A už jsem věděl, už jsem jel s Laco Dečem zájezd. Jsem si bral dvoje boty. Deky. Nevěděl, jak dobře, než jsme nevěděli, kde budeme spát. Jako. A za námi jeli ty Američani, co je jsem přivez. A na ně vždycky řval, jazzová válka začíná, jakože je odjezd. No a oni bohužel po týdnu netušili, co to obnáší, ta jazzová válka. Že přijedete někam do Kolína nad Rýnem. A ten malej výčep. Já se ptám Deči, Laco, ale kde tady budeme hrát? Jsme přijeli utáni. Kdy tady budeme hrát? A on říká, tyto dva stoly, to byly snad jediný stoly, co tam byly. Ty to dáme do píše a tam urobíme šapito. Hotovo, nebavil se už. Dráma tě říká, a vemte si smokingy. Ale to, kdyby si viděl, v Americe už se hraje jazz smokingo, to už je dávno pryč, co se hrálo, že se hrál jazz Bowery. A tak jsme se tam sešli, když koukám na toho Laca. Ten to koupil někde ve Frcu, že měl rukávy sem. Takhle. A na zádech měl ještě větou propálenou čáru od žehličky. To je jazzová válka. Teď se dohrálo a to nevíš, kde budeš spát. Když on se kecá, to trvá 2,5 hodiny, protože Laco Deči říkal, že největšího koníček je, jak vyjebat s úředníkem. S Vajco Deči jsme spali v nějaký stodole. Hruze. Jazzová válka, no prostě. Kam jedeš? Ale jazzová válka, se smějem a jedou. Přijedeš někam do jazz klubu, do nějaký Pradíry. Rozumíš? A tam odehraješ 3 sety, jsi úplně na šrot. Jsi tam už jenom 1,5 hodiny. A 4,5 nebo 5 hodin jede spát. Takže já, když jedu se sekačkou doma, teď momentálně teda, tak za mnou něco aspoň zůstane tam. Protože tohle to všechno je pomíjí, víš. A je to pryč.